lidi, hello guys, hello lejte, hola gente. Privíjate, liuci, minasan konnichiwa. No tak to jsem řekla asi všemi jazyky. A vítejte u prvního úvodního videa našeho Minecraftu TV. Jsem tady já, Steve, a můj kámoš Cezar CZ123, který to se mnou bude točit taky. Čau, takže možná s námi bude natáčet ještě člověk jménem Destos, ale zatím se to ještě neví, ještě se musíte rozhodnout a ode mě můžete čekat nějaké Minecraft, samozřejmě single player, většinou bude mody, třeba pak budu točit Zaklínače 2 let's play, který bych chtěl udělat celý příběh a potom rád mám videa, kde bude jako top 10, kde budou třeba top 10 her zdarma, top 10 2D her, top 10 skákaček a tak dále. To můžete čekat ode mě a od Stevieho můžete čekat. Ode mě samozřejmě můžete čekat Minecraft jak i náš, to vyplývá rovnou z názvu, z kterého budou let's playe, tutoriály, tipy a triky, prostě všechno možné, co vás jenom napadne a náš oblíbený cheatblog. Napište mi nějaký úkoly do komentů, nebo mi to prostě řeknete ve škole, já to tam postavím, vy mi to ohodnotíte, jestli ano, jsem to... protože většinou já bych řekl, že většinou se na nás budou dívat pouze lidi ze školy, že? No, dobrý, třeba to nějak rozšíříme. Na Minecraft box to těžko dotáhneme. Asi no. No tak, ale mohli bychom to na nějaký... No, to je to. Já bych jestli třeba na Mentose, jo, ale pár let to chce, no. Ne, ale samozřejmě se ještě můžete těšit na GTA San Andreas, který jsem už slíbil, budu dělat tutoriály na různý skoky, na motorkách, na autech, na takových blbostích. Jo, můžu tě jenom trošku opravit, ty si to neslíbil, to jsme si to jenom nacvičovali. Ne, to jsem slíbil ve škole některým klukům, to si ty byl trošičku, a to je to. No a potom budu zkoušet různé animovací programy, třeba Pivot například, náš docela oblíbený. A nějaký softwary, různé tutoriály, programování bychom budu ukázat, jak si něco trošku hacknout a tak. No a 2D hry, jako je... To bude taky ode mě, no. No a 2D hry, jako je Super Crate Box, Mario Portal, no třeba ty... Máme rádi takové 2D hry, no a pak jaký chci udělat let's play na jakési retro hry, protože já rád hraju retro hry a baví mě, takže to taky bude ode mě, no a to by bylo asi tak. Všechno, no. No tak to máme docela nabitý program, takže já se s vámi loučím. Já také a doufám, že se budete na naše videa dívat, protože mohly by být tak 2krát do týdne, jsem si od každého z nás. Jo. Takže my se s vámi tedy loučíme, čau a podívejte se na další videa. Jo, lajkujte, doufám, že nedizlajkujte, dávajte komenty a klikejte na tlačítko s názvem odběr. Zatím čau. Čau.